Do pič! Ahojte lidi, dneska půjdeme kolem kostela pro svatýho. My jsme teď zakřesli minule do píči, tak na nás vyletěl dědek 32 letech, který běží. To vyletěl na jeho, ne? Tak jdeme. Máme zkušenosti s tím, jak křiknout do píč. Chemikálie! Ty, to jsem rád. Máte jste mě pít do oka? Je, ty víme. Ty blbec. Díky blbce. Hej, viděl jsi to? On Víš, že jsme si tam nechali tašky. Já vím, on tam je sám. Samé, ty tam tu naše tašky. Ty vole, tak píšný nebo já vole, Kámo, máte jsi mi málem vypíchl oko, ty. To jde o tebe. Tady spadne a jsme tu. To je zaseklý, vole, jenom. Do pič! Přestaň. Jo. Tak čau lidi.